co udělat, to video místo statusu. A doteďka jsem tady pochodovala a byla jsem úplně v ráži. Teď jsem si prostě k tomu sedla. A říkala jsem si, že to, abych to řekla všechno, co mám. Takže, zjistila jsem, že potřebuji miliony. Jo. Já vím, že to vlastně vypadá to zajímavě, ale já vysvětlím proč. Nevím, jestli to je negativní nebo pozitivní zpráva, každopádně je to tak, je to fakt. A je to proto, protože jsou tady lidi, kteří prostě nemají nic. 100 korun nestačí, nestačí. 100 korun nestačí, 200 nestačí, 500 nestačí, litry. Jsou tady lidi, kteří prostě mají dluhy, kteří nemají kde spát, kde spí v kůlnách prostě. A já vím, že pro vás všechny sebevědomí, který tady prostě vyděláte peníze. A není pro vás problém jít kamkoliv do práce. A prostě ucházet se o to jakoukoliv práci, až ní vám práci dají, protože prostě všechno je fresh. Ale jsou tady lidi, kteří prostě jsou fakt smutní, vypadají smutně, jsou smutní a prostě je to pro ně těžký. Takže ty lidi potřebují prostě na rozjezd, potřebují prostě zaplatit první nájem, potřebují prostě první sprchu, první vošacení, první prostě... No nic. Pokračuj. Každý není strujce svýho osudu, protože máme se starat o chudý a máme prostě my lidi se starat o ty, kteří to nemají. Jo? Tyhle ty keci ze světa, že každý strujce svýho osudu, s tím absolutně nesouhlasím, ani když se nebudu a neházi ku mně švestky. Nebo to taky hodím. Tak. Takže, abych to shrnula, jsou potřeba miliony. Jo? Protože stovky nestačí, pětistovky nestačí, litry nestačí, jsou tady lidi, kteří mají dluhy, kteří potřebují na zaplatit svůj první nájem, potřebují první ošacení a potřebují první práci. O to všechno se musíte postarat vy, abyste doopravdy někomu pomohli. A nebylo to jenom pomoc v úzovkách, ale byla to doopravdická pomoc. Je to na nás, aby jsme ty peníze vydělávali, ale nemůžu tady chodit sama prostě, říkat nějak to uděláme, vůbec nevědět jak. Prostě já potřebuji někoho, kdo má prostě... Kdo, prostě kdyby taky všichni ty boháči a všichni ty lidi, ty jsou hamižný, prostě mi se to, aby prostě doopravdy nějak pomohli, mě je úplně jedno, já se z nich nesednu na zadek, se tady koupou prostě v bazénech, prostě u sebe u baráku, mi to úplně jedno, mě zajímá, kolika lidem prostě pomohli tyhle lidi, to mě zajímá. A sám mám takovýhle předsevzetí, nevím jak to udělám, ale vím, že potřebuji vydělávat miliony. A brucuju k tomu své okolí, veškerý. Takže, brucuju k tomu i každýho, kdo kouká tady na to video, protože je to důležitý. Tohle není žádný zlatokopectví, tohle není žádný to, tohle mě to vůbec nepřijde blbý teda říct tady těm lidem, co mají prachy, aby prostě se prostě škrabli o ně. Prostě nemusíte mít 10x za rok dovolený, stačí prostě dovolená, všechno fajn, OK, mějte si svoje, ale prostě musíte pomáhat i druhým a ne, že budete chtít, aby vám to někdo vracel, to je prostě dar a ten prostě potřeba dávat, je potřeba se starat o chudý, rozumíte mi? A je úplně jedno, jestli jsi křesťan nebo nejseš, prostě musí se o chudý starat, protože jsou tady lidi, kteří prostě potřebují pomoc a nikdo jestli nepomůže. Nemají prostě takový sebevědomí, aby naběhli do práce. Potřebuješ jenom postupně. Všecko postupně. Jsou to lidi, kteří bydleli v kůlnách prostě. Jsou to lidi, kteří bydleli na zemi. A tyhle ty lidi to prostě nevymyslej nějak jinak, než když jim někdo pomůže. Prostě. Každý člověk má nějaký aspoň zázemí, nějakou rodinu nebo někdo, kdo jim řekne, máš na to, dáš to, prostě tohle, ale jsou tady lidi, kteří tohle to nemají. A já mě z toho smutno, fakt, já tady brečím kvůli tomu a jsem z toho nešťastná. A chci pomoct po každým, kdo může nějak pomoct. A ne nějaký prostě trapný pomoci, chci pomoc, která prostě bude pomocí. Aby se to prostě všechno složilo. U mě ty věci budou v pořádku, dám je tam, kam to má jít. Ale chci prostě nějakou spolupráci, je to katastrofa. Fakt, to je, ach jo, tyjo. Teoreticky, že já každý trochu, tak je z toho velký cíl, nebo velká věc, ano. Ale dost lepší je i, aby prostě lidi, co ty prachy mají, a já taky samozřejmě jednou budu mít, taky budu vydělávat, neříkám, ale prostě... Stejně to ani nemůže člověk udřít všechno sám, takže potřebuje na to pomoc od ostatních. Jsou tady lidi, co nemají nic. Jsou tady lidi, kteří odcházejí, jsou z nemocnic, mají nádor, jsou tady lidi z dětských domovů, kteří začínají s holýma zadkama prostě. Nikdo nemá nic, ani sebevědomí, ani nic prostě. A
Já už prostě na to nemám, tady to. Je to prostě dar na zdar. Není to žádný nic takovýho. Máte prostě bejt takovýhle. Otec vám to odplatí v nebesí, všechno tohle. Pokud ještě ke všemu vydáte svůj život jemu samozřejmě. Pokud si nebudete myslet, že váš život záleží na vás. Další obrovský omyl na tomhle světě. Ale dobrý, to je zase na druhý téma. Ale ty peníze prostě... Nevím, jestli to je dobrá nebo špatná zpráva, je to prostě zpráva, která je potřeba si něco dělat. Jo, ty peníze nepotřebuji pro sebe, potřebuji pro druhý. A prostě už mě to nebaví chodit okolo nich a prostě budu to klidně opakovat pořád dokola, dokud se s tím prostě něco neudělá. Dokud prostě s tím někdo něco neudělá. Jsou tady smutní lidi. Mějte si svoje, mějte si svůj blahobyt, ale nezapomínejte na ty smutný, který nemají nic. Který mají tady roztrhané boty, měsíc na ně sprchu prostě. A ani si nemají kam dojet, když je tady někdo pozor do nějakého prostě azylového nebo něčeho, tak ani nemají jak tam dojet, prostě jakoby nic. A prostě to nevymyslej, jo? Já jsem dřív lítala stoupem všude, bylo mi to jedno, prostě dostanu se kam chci, ale prostě já jsem jiná od začátku, prostě všechno jinak a ne každý to udělá takhle. Prostě ne každý, když se to dá zařídit, tak se to zařídí. A řekla bych, že to nejsou výmluvy, že to jsou opravdový i věci, jako. Takže prosím vás, jsou potřeba miliony, jo? Něco s tím udělejte. Chlapi, postarejte se o to. Ženy, vy ty peníze přerozdělte tam, kam máte. Těm potřebným. Protože je fakt zoufalý, hele, já třeba miluju hrabáky, já hrozně ráda chodím do hrabáku, já se oblíkám, miluju hrabáky a tady ty věci, vůbec mi to nevadí, miluju práci, všecko, nic takového mi nevadí prostě, nedělá mi problém kupovat cokoliv v různých výprodejích, v akcích, slevách, ve všem je to úplně jedno, když jsou prachy větší, tak se dá něco, když ne, tak ne, no a co? Tak nepotřebujete tady nosit, jsou tak trapný lidi, jsou tady holky, kteří prostě mají pořád Louis Vuitton kabelky, všechno tohle, to jsou úplně trapný, pro mě to trapný. Vem tu svoji kabelku, prodej a dej někomu, kdo nemá kde bydlet prostě. Tečka, hotovo, nazdar. Nevím prostě, co na tom je nepochopitelného. Nezajímají mě ty moresy a módní trendy. Že to nesmysl plnej. Je takových hezkých věcí. Jo, až pomůžeš tisíce lidem, tak si koup kabelku, ještě o to jde. Ale já ti říkám, že tvoje priority se změní a nebude to pro tebe prostě tak důležitý, ale to je jedna. Téma, další zase. Jo? Tak čau.